neprodáváme jenom výrobky, ale nabízíme také k tomu služby, což znamená, že jsme schopni pronajímat celé tady ty svařovací přípravky, které se dají sestavit z těch komponentů, které tady všechny vidíte. Jsme schopni v podstatě navrhnout celý svařovací přípravek, který se skládáte, když budete potřebovat nový, tak ho rozeberete a složíte nový přípravek ze všech tady těch dílů. To není novinka, ale je to vlastně výborné, tak jak jsem už jednou říkala v tom, že vlastně takto, když člověk dělal jednoučelový svařovací přípravek, tak ho potom musel vyhodit, jak my říkáme, do kopřiv. Tady z těchto věcí si ty přípravky můžete skládat pořád dokola. Takže jedna investice na dlouhou dobu, která se vám brzy vrátí.